Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Jan Stránský. Pan Martin Jan Stránský je lékař, neurolog, ale taky člověk občansky aktivní, z tradiční české politicky aktivní rodiny. Já jsem si u vás výpisky nedělal, co všechno děláte, protože na to by mě nestačil ani ten tablet už. To je ještě třikrát tolik než kolega Havelka. Ale mohli bychom to asi stručně, a nejlepší by bylo, kdybyste to udělali vy. Vy jste se totiž narodil v New Yorku, že jo? Ano. Je pozoruhodný, jak mluvíte česky teda? Děkuji. Jsem se narodil v exilu, no, říkám. Ano. No ne, ale to si udržela vlastně za tu češtinu vděčíte rodičům, ne? Samozřejmě. My jsme mluvili česky doma, ale musím se přiznat, že když jsem přišel v 90. tak ta čeština nebyla zdaleko tak dokonalá, neže je, prosím, takže předem no, se omlouvám, ale uměl jsem se zeptat třeba vepřo knedlo zelo, maminko víc, ale slovo podnikatelský záměr, třeba na to jsem čuměl. Ale to jsme se, to jsme se my učili taky, podnikatelský záměr, v 90. roce. A je to těžká řeč, je to velmi těžká řeč. No to věřím, ale obdivuju to, jak mluvíte česky, na druhou stranu měli bychom taky říct, a bude lepší, že to uděláte vy, tu tradici vašeho rodu už od pradědečka, vašeho pana otce a dědečka, rodina Stránských, Lidové noviny, Topičů, mohl byste to nějak stručně? Teď jste to řekl, pradědeček založil Lidové noviny, byl prvním ministrem kultury, byl to vlastně jakýsi spolužák našeho prvního prezidenta. Dědeček pokračoval v Lidových novinách, založil tu slavnou Přítomnost, ve které náš pan prezident teď hledá ten článek. A není tam. A nebude. Pane Ovčáček. A vy jste ji oživil Přítomnost, to že? Jo, my jsme ji oživili. A pak děda bojoval ve vládě v exilu v Londýně, vrátil se, byl ministrem spravedlnosti, pak školství. Otec taky byl politikem, pak museli podruhé utéct. Táta založil s Pavlem Tigridem Československý stůl svobodné Evropy v Mnichově. Tam se Tigrid pohádal s Peroutkou, táta odcestoval do New Yorku, aby vzal Peroutku sebou, a proto jsem se narodil v New Yorku a ne v Mnichově. Aha. A teď jsem tady. A teď jste tady. No, ale vy jste si tady odevřel velmi brzo lékařskou praxi, že jo, na národní třídě. Na národní třídě, asi v roce 93 nebo kdy? Ano, asi tak. Asi tak. A v oboru neurologie? Bylo to neurologie a interní medicína. Já jsem se asi z těch důvodů, které asi jsou pochopitelné, jsem se musel vrátit. A tím, že jsem byl, a myslím si ještě, že jsem jediným atestovaným a vyučeným lékařem ze Spojených států a že umím jak tak česky, tak jsem se okamžitě stal poradcem ve zdravotnictví každýho. Přičem jsem se naučil, že člověk vůbec nemusí být dobrý, stačí být první. Ano. A že to je důležité. To je mnohem důležitější než cokoliv jiného. A pane, měli bychom říct, vy jste studoval na Columbia University, ne? Ano. Že? Ano. A tak jsem začal víc a víc cestovat sem a zjistil jsem, že tady mě to baví víc a že jsem si myslel a stále si to myslím, že tady můžu, dá se říct, víc dělat dobrých věcí a pomoci, takže jsem se přestěhoval sem kolem toho 93. Kolem 93. roku. Pak jste se taky prostavil svýma veřejnýma diagnózama, který jste napsal. Já jsem to četl na Aktuálně, myslím, nebo kde. Jednak ještě s kolegou Hnízdělem, lékařem, jste psali diagnózu na prezidenta Klause, pak zas na prezidenta Zemana, nebo tuhle druhou jste psal sám. Je pravda, že jako neurolog to má, když to napíšete, to má jinou váhu. A teď já nevím, je to vaše fandoství dělat ty diagnózy, nebo máme smůlu na prezidenty? Oboje. Oboje? Oboje. Já si myslím, že aby se člověk stal prezidentem v kterékoliv zemi, tak to vyžaduje zvláštní charakter. Tam určitá dávka narcismu tam musí být. U našeho současného prezidenta ho vnímám skutečně jako pacienta a to... A
A za to vám naleju. To je ta dobrá voda, ne? Tohle je pro ty ostatní. Děkuji. Děkuji moc. Prosím. Ale toho si člověk, a to myslím ale v dobrém, poněvadž já mám úřad prezidenta rád, vážím si každého z našich prezidentů, poněvadž nás reprezentují a chci, aby nás reprezentovali tak dobře. Symbol. Je to náš symbol, ale tady dle mého přesvědčení, a nejsem sám, se jedná o určitý neurologický proces, který se bohužel už, myslím, ukázal a bohužel no, asi bude postupovat. Dělat? Co bychom mohli dělat? No to je to zajímavé, ono se nabízí, co bude dál. No. Je to rizikový pacient z těch no, důvodů, že bychom tam přijeli zná... s pohotovostí? No, já nevím, jestli bychom přijeli s pohotovostí, ale je docela zajímavý, jestli to bude pokračovat dál a jestli ty výroky nežádoucí budou čím dál tím horší a povede to k nějaké skutečně mezinárodní větší ostudě nebo nějaký negativní aktivitě proti nám. Teď už se s ním soudí vnučka Ferdinanda Peroutky a s prezidentem ano, ano. se nemůžeme soudit, tak ona se soudí se státem, tudíž se vlastně soudí s námi. Ano. A jestli tam bude nějaká pokuta nebo nějaký rozsudek, tak to budeme platit přímo my. No to je to velice zajímavá nevadilo. Relace, v jaké fázi může stát zakročit do mentálního zdraví prezidenta, obecně řečeno. No ne, no to je, tak to se říkalo i když byl Husák prezidentem, no. že záběry jsou vidět takhle jenom, aby nebyly vidět ty hračky, co má na zemi, že? Ale... Tam jsou ty becherovky u našeho, ano. Tam má kačáka s umělý hmoty a bazének. A, ale vy jste i u prezidenta Klause napsal takovou diagnózu, taky poměrně... No ne, my jsme tam nenapsali nic, tam to spíš napsal zajímavou. Kolega Hnízdil a Hubálek, tam myslím o tom psali. Ale tam vlastně se vyskytla ta zase neúplně teoretická otázka, jaké jsou mechanismy v této zemi, které existují v případě, že prezident jednoduše řečeno se zblázní. No. A zatím tu odpověď neznám. A myslím si, že to jako z pohledu lékaře a českého občana, myslím si, že je to zajímavá otázka. To je. Nehledě k tomu, že je šance, že to budeme moc brzy vyzkoušet. No ne, ale je pravda, že na to nemáme žádný... No ale v Americe na to něco je? V případě se prezident zblázní. No v Americe a v jiných zemích na západě od nás tyhle... Zaprvé v Americe je to zase možná přehnaný opačným směrem. Tam samozřejmě celý národ ví krevní tlak a tep pana všechno, prezidenta od rána do večera. Tady jsme se dozvěděli jenom o jeho prostatě. Ale jako v tom smyslu, že jí má jako jenom. No, má, nejenom má, ale je prý v dobrý kondici ta prostata. Ale tam se prostě ty věci předejdou, že jo? Stejně tak, jako když politik se dostane i dá se říct do nějaké morálně pochybné pozice, tak vlastně rezignuje dřív, než vůbec k něčemu dojde. To tady u nás je nemyslitelný, že jo? No teď vám udělám takovou zajímavou věc, jo? A mám tohle. Potřeboval bych, kdybyste mě to... Není to detektor lží nebo něco? No, takového. No. Ale bych potřeboval, abyste mi to sestavil. Tak. Protože nikoho povolanějšího jsem tady ještě neměl. To jste, vy jste to, vám se to rozpadlo někde v té tašce, nebo? Ne, v tašce, já jsem si to přines rozpadlý, protože leta neumíme to složit. A tohle, a. Jo, no tak na tohle to budu, je to tady všechno? Tak, čímozek to jste tady vy... No není, to není ničí. Ale budu potřebovat vaší pomoc, poněvadž ono se to je taková, říká se to správně česky, rubiková kostka. Jo, to je taková rubiková kostka. Dobře, a můžeme používat i ty výrazy, chcete podržet hemisféru, nebo... Ano, jo, můžeme. Abych trošku působil jako doktor, víte? Jo, děkuji, tak počkejte. Možná, že to zvládnu, ale neslibuju nic. No ono totiž... Tady je částečná lobotomie v tom mozku. Jo. Čí mozek tohle? To nevím. Jo. Pak je tady atrofie, to je celý špatně. Já už to vidím, tady jsou dva... Vy máte to jsou, tady, jo, takhle, jo, to je z jiného mozku tohle. Z jiného. No, vy to tady máte trošku smíchaný. Já se přiznám, tak už to jde snad. Ano. Jo. Jo, a teď to musíme. Jo, tohle, to je hrozný, tohle. Tohle, kdybych věděl, tak bych cvičil. Počkejte, no a teď to právě... Už jste ve finále, už je to dobrý. A teďko, počkejte, ať mě ho nerozbijete, já ho mám. A ještě pak máme mozeček pod tím.
Ne, ne. A tohle mi zbylo, co je tohle? No to je ten mozeček, ano. To je mozeček? Jo. Vidíte, tady to musíte dát dohromady, tohle najednou s tímhle, to je hrozné. No dobře, a mozeček je jako vevnitř? Ne, ten je tady dole vzadu. No, no to si umíme představit. Tak, no. Tam, a teďko... jsme, je to jakoby takhle, no. Takhle, no, no dobrý. No, a teďko to... mě to zajímá právě z hlediska těch prezidentů. Ano. To jsem věděl, že přijde, jo. Ano. Tak, a kterou část oni mají jako nemocnou? Teda? No, náš současný podleva. Prezident tuhle část asi můžeme vyhodit úplně. to je ta balance a rovnováha. Jo, takže. A ty viry, tam, takže bez toho to je takzvaně, mozeček, to je takzvaná Zemanovka. Ano, ano. A tuhle tu frontální část, která vlastně určuje sebereflexi, tu můžeme tuhle. Trošku kladivem poškodit. To je tady ta část, ano, jo. Ano, ta frontální část. A tady? Tam je co? Já si myslím, že paměť má velmi dobrou. Tam je paměť. I když je děravá. A tam je ta paměť, ale já bych se soustředil asi na tuhle tu přední část, kde je prostě ta sebereflexe a tuhle tu spodní část, tohle ten mozeček. No a Klaus, na rozdíl od něj? No ten má, ten mozek má třikrát tak velký jako tenhle. Jo. To je hypertrofie tady, jo. Všude, ano. Určitě, a tohle bychom mu tam dali zpátky? Tohle to bychom určitě tam dali zpátky. To dáme sem. A tam asi spíš jde o vnitřní spoje. No a tak se podíváme, který, ne? To není vidět, to bychom museli rozřezat na kousky. No, to je rozebírací. Ano, a tam jsou prostě, jo, je to rozebírací, no tak dobře. Tak se podíváme, kde to má Klaus rozhašený. No, on by měl tady mezi těmi různými centry, které víceméně určují slast a sebeuspokojení. Slast, a tak tady je slast. Ano, tady jo. Můžu tady, si sáhnout. No jo. Tak tady, tohle on má silný tady, ano, a pak je tady centrum, který souvisí s propiskama. Ten je taky velice... Tady, ano. To je tadyhle? Ano, ten je vedle té slasti, ano. Jo. No jo, a jemu vlezla propiska do slasti a už jí měl. Ale je to tam, ano. Všecko se dá neurologicky vysvětlit. To je, prosím vás, zajímavý. No a teďko z hlediska té neurologie, dobře, tak vy říkáte tohleto s těma počítačema, ne Facebookama, tak ale to se nezmění, pane Stránský, to se bude rozvíjet dál. Tak jaká by měla být ta přiměřená reakce, aby člověk nepůsobil jako blázen, že je mimo civilizaci? To je otázka, na kterou já nemůžu odpovědět, ale já akorát doufám, že jako všechno jiné, že to víceméně dorazí někam a že pak začne zase jakýsi odliv. Jo, ano. Že to překoná. Ano, ale nebyl jsem to já, byl to Einstein, který řekl, že je to technologie, která zničí lidstvo, a neměl na mysli atomovou pumu, ale přesně takové to fenomena. Pardon, my jsme stvořeni nějak dlouho asi. No, optimální věk je kolem 35. 35. 40, ano. Sorry, jako... Za týden končím. No, ale v době Krista to optimální, průměrný věk byl 32 let a vlastně zůstalo to hodně nízko a teprve v posledních 100 letech se to prostě rozjelo. A je to z biologických důvodů, protože potřebujeme vlastně mít děti. Ty děti se musí dožít určitýho věku, kde jsou samostatný v těch fouzovkách v přírodě. Oni taky se posouvá věc dětství, ano. Teď už je do 50 no, skoro. Jistě, jo. Ale to nikdo nepochopí, když je tam ta strašně úžasně milá česká babička, že jo? Takže no. to je taky úžasný fenomén. Ale víte, co problém toho stárnutí je právě ten mozek, že my se dožíváme vysokého věku a ten mozek odejde potom. No, nejenom mozek, ale fenomén jako Alzheimerova choroba je naprosto nemyslitelná, třeba byla nemyslitelná před 100 nebo 150 lety. No, ve 32 Alzheimera to nehrozilo. Se to sem tam vyskytuje, pozor, ale jo. Ano, vzácně. Vzácně. Ano. No, ale tak to tam zatím na to nic není. Zatím ne. Je tam jakási prevence udržovat mentální pestrost. Dělat co nejvíc, nebo aspoň dvě nebo tři různé věci najednou. Myslím najednou v té stejné vteřině, ale třeba vybrat si hudební nástroj, zkusit šachy a číst a zajímat se o něco. Nejhorší je dělat jednu a stejnou věc pořád. Pro ten mozek. No to je. Poněvadž to. Ty spoje odpadávají a ten plevel tam roste. Doslova, neurologický plevel. Tam roste plevel v mozku? Ano, jsou to takový... A jsou nějaký sekačky na to?
Jakože mi to tam úplně naběhne plný. No, že vám to začne takhle, jo. Šišme. No, je to děs, ano. A kde to jako tadyhle vevnitř to tam? No, je to vevnitř, ano. A ten plevel se čistí, když spíme, proto mimochodem je spánek velice důležitý. No, takže vy jste pěkně zaplevelené. A když spíme, tak on hyne trochu? Když spíme, tak ten mozek se v uvozovkách rozhodne, které nové spoje jsou důležitý a ty posílí a ty ostatní vlastně doslova zlikviduje. A ten celulární biologický plevel vlastně zmizí. No dobře, a to znamená, kdybych si dal takovou generálku mozku, že bych týden byl v posteli a spal, co to jde. Ano. Tak ho vygruntuju na sezónu, ne? No to... ne. No, asi to v určitý fázi pro vás bude velice pozitivní, ale vy mě připadáte jako velice aktivní člověk, který nedovede týden spát. No, takže... týden spát ne, ale rozumíte, zas to zní jinak, když vám někdo řekne, že se válíte, když vy řeknete, čistím si mozek. Ano, ano, a teď to máte ode mě. Ano, to je jiná káva, ano. Říkal pan doktor Stránský. Martin Jan Stránský. Tady máte, prosím, prosím.